Dalším hostem našeho vysílání je absolvent Fakulty sportovních studií Jiří Hamza. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás ve vysílání. Vy jste viceprezident Mezinárodní biatlonové unie, prezident Českého biatlonového svazu. Je jasný, že lidi, co vyjdou z právnické fakulty, tak se stávají právníky, lidi, co vyjdou z lékařské, tak se stanou lékaři. A jak vlastně ta fakulta sportovních studií pomohla vám se stát tím, čím jste dnes? Tak já jsem původně učitel, ale už jsem pracoval na vysoké škole, takže jsem vždycky tíhl k takovým těm manažerským funkcím a kolem sportu a stalo se mi to osudným. Na co dalšího třeba připravuje teďka Fakulta sportovních studií? Mají tady to manažerství jako předmět? Tak mají to i jako předmět, já tam občas jim přednáším a samozřejmě, že manažerem se člověk nestane ve škole, tím se musí stát potom v praxi, ale snažíme se těm dětskám vysvětlit, jakou cestou na to jít, ale tu manažerskou cestu si stejně každý musí najít sám. A co předcházelo tomu, než jste se stal vlastně viceprezidentem té Mezinárodní biatlonové unie? Prvně jsme museli hodně pracovat v Česku, kde biatlon se z popelky, myslím, stal dneska jeden z nejpopulárnějších sportů. A poté, když umřel náš kamarád Vašek Fištík, tak jsem se stal šéfem českého biatlonu a teďka zároveň i prvním viceprezidentem světového. No a jak říkáte, tak ten biatlon se stává víc populární v Česku, víc a víc. A nemyslíte si, že to je vlastně ti Češi jsou fanoušci úspěchu, když se to tak blbě řekne? Nemyslím si, biatlon je televizní sport a lidi si ho zamilovali, je to vidět i teď, když Gabča třeba nezávodí a nebyly takový úspěchy, tak stejně ty sledovanosti jsou obrovský a máme spoustu mladých závodníků. Samozřejmě vždycky se líp fandí, když vyhrávají ti závodníci z té země, kde se fandí, ale tak to je v každém státě. A když se tak laicky zeptám, co je důležitější, ten běh na lyžích nebo střelba, nebo vlastně musíte mít talent na oboje? Musíte mít určitě v té vrcholné podobě talent na oboje. A talent je tím hlavním, nebo kolik procentuálně třeba byste to zvážili, jak je to důležité? Já myslím, že vůle je nejdůležitější v biatlonu, je veliká dřina a já bych řekl, že talent je 20%. A co děláte teďka přes léto, když máme tady 30 stupňů, nedudíte se náhodou? Tak vzhledem k tomu, že podnikám, tak se nenudím a řešíme spoustu věcí v rámci biatlonové unie, takže hodně lítám po světě a samozřejmě připravujeme sezónu další pro českou reprezentaci, takže práce je dost. Co byste vzkázal studentům Fakulty sportovních studií? Ať mají rádi sport a ať i když mají, když se zdá chvilkama, že v životě jsou překážky, tak ať se nevzdávají, protože když něco si myslím, si člověk vysní a jde si zatím tvrdě, tak si myslím, že ve většině to dosáhne. Tak já vám moc děkuji za rozhovor. Já taky a mějte se fajn.